hlavní problém lidí, kteří přišli do Palestiny a usadili se v ní, byl ten, že se z nich stali okupanti. Zničující konflikt. Když přijme arabská populace sionismus, pak může zůstat tam, kde je. A miliony lidí bez domova. Když se rozhodnete, že to má být židovský stát, musíte udělat, co je třeba, abyste ho vybudovali a udrželi. Pohnutá historie regionu, který stále nenachází klid. Palestina, jít domů. Ve středu v 21 hodin na CS History.